Jídlo jsou emoce, jídlo jsou vzpomínky, jídlo je kontakt, jídlo je život. A jídlo mě přilákalo a strhlo mě, když mi bylo asi 8 let. A nebylo to kvůli tomu samotnému vaření, ale kvůli tomu, co to jídlo dokázalo vyvolat za emoce mým rodičům, když přišli domů z práce a já jsem jim připravila jídlo. A oni byli celý překvapený z toho, že jsem jim vůbec něco připravila, že jsem něco vůbec jako dokázala vytvořit. No a musím jim dneska zatleskat, protože hodněkrát museli předvést opravdu jako herecké dobré výkony, protože se na to za první nedalo koukat a pochybuju, že se to dalo jíst. Ale udělali dobrou práci v tom, že mě od začátku v tom, co mě bavilo, tak mě podporovali a to mi pomohlo dnes tady vůbec stát a dnes nebojácně se jít za těma svýma snama. No a každý ten můj krok, který na té mojí cestě dělám, tak každý ty kroky na sebe nějak přirozeně navazujou a každý ten jeden krok tak mi dopomohl být tam, kde jsem teď. Díky otevření mé první facebookové stránky, když mi bylo 11 let, tak jsem si nastavovala sama sobě výzvy, které mě motivovaly, abych zkoušela nové věci v kuchyni a taky jsem dostala díky tomu, že jsem uveřejňovala ty fotky na Instagram nebo na Facebook v tu dobu, tak mi pomohly dostat reakce od pro mě neznámých lidí. Díky Masterchefovi tak jsem získala větší publikum, které mě začalo pak na té moje cestě podporovat a sledovat. A taky jsem se dostala do podvědomí gastroscény a získala jsem kontakt na kuchaře z české gastronomie, které mi pak otevřelo dveře dále. Díky vydání mé kuchařky Upgrade, na které jsem spolupracovala s mojí babičkou, tak díky ní jsem získala přehled a zjistila jsem, jak obrovský rozdíl generační je mezi mnou a mou babičkou, jak hrozně rychle se ta gastronomie mění a jak to jídlo vnímáme úplně jinak. I když obě dvě s babičkou jídlo nade všem milujeme a znamená pro nás hodně, pro mou babičku celý život, tak i tak to vnímáme úplně jinak. Babička to vnímá spíš skrz toho, hlavně abych nakrmila celou rodinu, co když přijde náhodou třetí světová válka, hlavně abych všechny nakrmila. Má asi 3 mrazáky doma, 3 spižírny, které jsou úplně nacpaný. Vždycky, i když přijde nečekaná návštěva, tak má koho nakrmit a vždycky musí to jídlo z toho talíře přetékat. A já to jídlo vnímám dnes už trošku jinak, asi víc moderně a to skrz spíš umění. A v neposlední řadě tak mi kuchařka pomohla k tomu, abych získala dostatečné finance na to, abych si dovolila studium v Anglii na prestižní kuchařské škole. No a díky škole Le Cordon Bleu tak jsem získala dostatečné vzdělání a odvahu na to, abych šla pracovat právě do 2 michelinské restaurace Story. No a práce ve Story, kde právě pracuju, tak věřím, že díky ní tak získávám dostatečnou zkušenost profesionální kuchyní, která mi pak pomůže dále na mé cestě za sny. No, jakkoliv božsky, jak úžasně může právě to plnění snu znít, tak se tím nenechte zmást. Stojí zatím spousta práce, času a dnes zjišťuju, že zatím stojí obrovská obětavost. Já jsem před včerejškem přiletěla z Londýna domů ke svým rodičům a rodiče ke mně si 2 hodiny promluvali, posadili si mě na gauč do obýváku a promluvali ke mně se slzami v očích a prosili mě, abych z té restaurace odešla. Já se mi vlastně nedivím, oni se o nimi bojí, někdy se bojím i já sama o sebe. A popravdě musím říct, že první 2 měsíce v té restaurace
tak hodnotím asi za nejvíc náročné 2 měsíce v mém životě. Zjistila jsem díky té práci, co je to psychická a fyzická vyčerpanost. Bylo vlastně pro mě zajímavé zjištění, že i to, co na tom světě vlastně miluju úplně nejvíc, a to je to vaření, jak mě dokáže stáhnout na úplný dno. A nebo ještě doufám, že jsem se na to dno úplně nešla, ale, někdy mi to tak připadalo. Protože jsem chodila z té práce každý jeden den domů s brekem a přemýšlela jsem o tom, jestli dokážu se ráno probudit a jít do té práce, jestli mi to dává smysl, jestli vůbec to, co jsem si vybrala, co od malička věřím, že je právě ten můj sen, jestli jsem ochotná tomu tolik té práce, tolik toho svého života věnovat a tolik toho obětovat. No a někdy je to vlastně až takový, když se na to kouknu a na to, co řešíme v práci, tak podle mě pro normální lidi to může být tak úsměvný, jak 100% dokonalo se od nás očekává a jaký detaily se tam řeší. Zavřete nahlas šuplík v kuchyni. Velký špatný. A to nechcete vidět, co se stane, kdyby se náhodou něco rozbili. O tom radši nemluvím, ale je zajímavý, jak po těch 2 měsících tak se u mě něco přelomilo. A já říkám, že ta práce byla jednodušší. Pořád jsem pracovala 16 hodin denně, už jsem pracovala ta 5 dní v týdnu, 16 hodin denně, ale teď už pracuji 6 dní v týdnu, 16 hodin denně. ale ty překážky, kterými byly překážkou na začátku, tak dnes jednoduše zvládám a už tou překážkou mi nejsou. Dokážu se na sebe kouknout a dokážu sama ohodnotit, že jak moc se posouvám, i když ta práce je tak náročná, tak dokážu vidět ten svůj pokrok a to je to, co mě motivuje. No a proto vlastně pro mě bylo zajímavé zjištění, že mi dochází k slova. Já jsem říkala, že když mi náhodou dojdou slova, tak vám řeknu recept na palačinky. Takže možná v nějaký fázi mýho tolku, tak si řekneme nějaký recept. Ale co tím celým vlastně chci říct, je, že to plnění těch snů tak je krásný a myslím si, že je důležitý si za těma snama jít. A je důležitý si uvědomit, kolik práce a obětavosti tomu jste schopni dát. No a já dnes i potom všem, co mi ta práce bere, a samozřejmě co mi dává, tak z nějakého zvláštního důvodu, tak pořád nestrácím tu motivaci v tom pokračovat. Pořád na sobě makat, čím dál tím víc. A je to z důvodu, že věřím, že jednou v budoucnu tak budu sama reprezentovat to, co pro mě to jídlo znamená. Jídlo jsou emoce, jídlo jsou vzpomínky, jídlo je kontakt, jídlo je život. Děkuju.